Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího livestreamu z GTA 5 Online a konečně tady nejsem sám, ale jsem tu společně s Gamerem. Ahoj Gamere. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Teďka nevím, jestli Gamer náhodou úplně moc neřve a vypadá to, že jo, tak ho trošku stlumíme. Gamer, zkus něco říct, prosím tě. Ahoj, zdravím všechny. Jo, mělo by to být v pohodě. Čau. Snad to bude v pohodě, snad vám to neurvalo úplně uši, ale nemělo by. Jinak děkuju všem, co jste tady, koukal jsem, že ještě předtím, než jsme začali, tak tam je 1400 lajků, což je super, díky moc. A dneska hrajeme GTA 5 Online hlavně z toho důvodu, že vydali nový update, který do téhle hry, do onlineu by měl i na konzole, takže kdo třeba by to měl na konzoli, tak taky to tam máte, by měl přidat novinku a to je Lowriders. To jsou styly aut a typy aut a nový tunění a prostě všechno možný okolo a je to fakt super. Já jsem si zkoušel už jedno auto vytunit a dneska vám ukážu, jak se to dělá a jak se dá to auto vytunit. S Gamerem si tuníme jedno takový special auto, každej. Já už tady tuním. Aby jsme viděli, jak to bude fungovat. Jinak, kdo by mě třeba neznal, tak tady na boku máte zase klasicky moje sociální sítě, které používám, můžete mě tam sledovat. Odkaz na Gamerův kanál máte dole v popisku videa. A ještě jedna důležitá věc, než začneme, tak nevím z jakého důvodu, ale asi někdo z vás, nebo asi více z vás, muselo dát nominaci na Křišťálovou lupu, což je takový internetový Oscaři v České republice. A tam jsem v kategorii One Man Show, tak kdybyste někdo z vás měli chvilku a mohli byste pro mě hlasovat, aby mi to pomohlo, je to úplně dole na té stránce, odkaz máte taky dole v popisku videa, je to hlasujte pro mě v anketě Křišťálová lupa. Díky! Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct na začátek a my už můžeme se vrhnout do hry. Já tady sleduju teďka totiž nějaký, tak jak vidíte, sleduju tady totiž krásný televizní pořad, ale to asi vypneme. Tak, já to vypnout a back. Tak, a já vám ukážu, co je novýho. Novinka jsou tyhle auta. Tady, jak vidíte, tak tohle auto už je vytuněný. Jsou to prostě klasický lowriders car, který prostě v Americe jsou pořád hrozně populární. I já s Gogem, když jsme tam byli, tak jsme viděli plno takových aut na ulici, dokonce jednou nám týpek z něho mával. A já jsem si koupil s Gamerem, Gamer má taky takovýhle karavan, který je tam taky, já vám to ukážu, když tady půjdete na internet. A tady si dáte to Benny's, nebo je tam i ta aplikace, tak tady si můžete vybrat potom ty auta. To první, co mám vytuněný, je tohle, to nejdražší. A teďka tuníme tady ten karavan, který si ho zkusíme vytunit do nějakých zase pěkných stylových barev a zkusíme s ním něco udělat. Takže dneska by to mohlo být zase něco trošku jiného. Nebudeme dělat žádný pašeráky ani nic takového. Já jenom si myslím, že mám tu hru dost nahlas, takže vydržte, já se trošku stlumím. Tady. Tak. Teď by to mělo být snad lepší už. OK. A jak si můžete všimnout, tak na mapě vám přibylo to žlutý LD, respektive je to ten Lamar, který tam přibyl a díky kterému vlastně teďka můžete tunit ty auta a být úplně v pohodě. To se tam půjdeme podívat. Jo, ty už jedeš? Jo, už tam jedu tím směrem, dám si tam navigaci. OK, já jsem tady zažranej do tunění, takže... Já budu za chvíli taky tunit, aby to lidi viděli, jak to vypadá. A pak si ukážeme auta, jak budou vypadat a zkusíme nějaký tričky. Jinak je super, že... ještě ne, ještě ať nemám to, ať nemám motivaci, nebo ať nemám tu inspiraci. Ať si to můžu prostě zkusit. Uvidíme, jestli se shodneme, třeba budeme mít na halu úplně stejný auta totiž. Já si myslím, že už se známe tak dobře, že nám se líbí hodně podobné věci. Jsem tady trošku smyk. Jinak 2000 lidí je tady, všechny vás tady vítám. Díky moc, že jste došli na livestream ještě jednou. Kdo z vás třeba přišel později, dneska hrajeme GTA 5 Online a hrajeme tady nový update, který přidali zadarmo. Nemusíte si nic kupovat, automaticky to bylo prostě přidané do onlineu a je to Lowriders update. Ten pocit, keď mi to nejde. A už se blížíme tady. Ten pocit, keď to nemůžu ukázat Jirkovi. Tady a tady Benny's originál.
Nechceš ho teda ukázat? Ne, já tam, už tam výjíždím, Kámo. už ani nemůžeš, už tam výjíždím. A ty už to máš hotový, jo? No jasný, já jsem si s tím tady hrál asi, nevím, takových dobrých 15 minut minimálně, takže jako... Kámo, to stojí 370 tisíc ten. Ten první, no, a co to je? Já jsem si to koupil. A musíš to koupit. To je asi to skákání. Custom variant, access, liberty, hydraulik, jo no, jasně. No, to ti dá možnost, že můžeš mít tu hydrauliku a to. No tak kupuju, no. Tak jsem si to koupil. Ajajajaj, za 370 tisíc. Jako takhle, není to nic levného, jo. To jsme ještě neřekli. Není to úplně nic levného. To je super, tyjo. No, takže jsi tam, jo? Ale tohle se asi dávat nebudu. Já musím šetřit, já mám 800 táců, takže musím trošku šetřit. Jo, jsem tam. Nevím, jestli to mám Kámo, já mám takový auto na výlety. Já nechám z toho Počkej, až ho uvidíš. Já jsem zvědavý. Počkej, až ti ukážu. Hele, tady si můžeme vybrat, tady prostě přidali tady takovouhle věc, že si můžete vybrat, jak bude to auto, jak bude ten motor vypadat. No jo, ale já se teďka nemůžu dívat na stream, že jo? Můžeš, ty už to máš vytuněný, ne? No mám, no. No tak když to máš vytuněný, tak už si můžeš dělat. Já jsem nechtěl vidět to tvé auto. Aby se znovu pičil? Aby jsem se neopičil, aby pak nemohl říct, že jsem se opičil. Tak dáme si tenhle motor, ten se mi líbí. A ještě si dáme vylepšení, ať to jede pořádně rychle. Tak výfuky, jasně, tak to je klasika, ty tam musí být, že jo to. Jinak, když tak mě dej na streamu o malinko míň, takových 15%. A nemůžeš to stlumit ty nějak, protože já už to asi nestlumím, kvůli tomu, že prostě už to mám na 5%, tady to já si tím pak musím pohrát. Jo, jak jsem to přeinstaloval, tak je to trošku problém. Je mi zima, proto mám mekinu, ano, je mi zima. Tady tohle? Tak to si dám takhle celý. Komplet. Jakou jsi zvolil barvu? Ještě ne. No dobrý, hele. Kdo zná tuhle hudbu? Z Liberty City, Klaxon, anebo San Andreas? Ale stojí to 90 tisíc, takže to nemůžeme utrácet. Takže smula. Klaxon se dáme normální. Hydraulika. Já jsem jenom ťuknul ten předek, šel jsem si to teďka opravit, 2,5. Je to mega drahý. 250 tisíc hydraulika. Kámo. No dám si tam, že, hydrauliku. Už má jenom 400 táců. Westside. Tak, teď interiér. Hele, a teďka se dívejte, můžeme normálně měnit celý ten interiér. Tohle si dám, já si dám prostě pořádný. 46 táců. Hele, vevnitř to bude bílý, prostě jsem se rozhodl. Ne diamond, kde je nějaká bílá? Tady ice. Tak, ice white. Jo, ledově bílý. Dobře. Tak, ornament. No tak tohle, já tam mám, z toho svým autě mám tu lepku. Tuhle, kost za 7000 a tady se nebudu zdávat. On je to fakt tady, hele, tady bych si mohl dát něco. Dám si tam takhle lepky. Šetří boha! 19 000. Šetří boha! Jo, tohle potřebujeme. To auto stálo necelých 50 000, myslím si, že stálo 38 000. Jo, no. A já si do toho naroval tak milion. A potom... volant? Lidi v chatu, nebo prostě lidi, co se díváte, tak potom napište do chatu, kdo si to vytunil lépe, jo? Které se vám jako líbí víc. Hele, dám si srdečky. Hele, neovlivňuj. Neovlivňuj, hele. Tohle musí být jasně s korunkou, to jinak nejde. Musí to, samozřejmě bude to poctivý, jo? Takže to, co se vám prostě bude líbit víc, tak prostě proto zahlasujete. Já mám 1 ale až to bude, že jo, potom. Až to bude. Já mám 1 a červený. Jirka má prostě 2, no. Nenápadně jsem naznačil ty pozice, ale... Hej!
Neovlivňuju, v pohodě. Tak Gameři, ty. Počkej, já potřebuji tohle. To stojí zase 30 000. Let's sign, motherfucker. No tak dám si to, že? Co mám jako dělat, no? Jo, si prej dát do nutra granát, ty tam někdo psal, to jde ale. To tam jde tam. Ne, nechci tam granát, tohle si dám. Jo, tohle je hustý. Já ti řeknu, co jsem si tam dal, můžu? Co? Jenom na tu páčku. No. Ilumináty. No jasně. Já jsem tam dal korunku svojí. Ne, ještě nehlasujte do toho chatu, musíte počkat, až ukážeme. Ještě nemůžete hlasovat. Ty počkejte, neposílejte to tam, to ucpete a potom co? Až budeme chtít hlasovat, tak to bude ucpaný, ty trubky na ty internety a tady tyhle ty věci a tak to musí někdo prošťouknout. Na značku si dáme Jurášek. Tak. Yes. Tak to musí být. Jméno, ať každý ví. Tak, teďka potřebuji vybrat. Jaká bude primární barva? Já potřebuji, ale já chci červenou asi. Hej, to auto musí být prostě bílo-červený. Tak. Tak tohle vypadá abych si tam mohl dát. Kámo. Ty krás. Dám si to takhle. Ať je to hodně crazy. Já jsem si měla červenou tuhle. Jo, dám si tuhle červenou. Tak. Ne, to už máme. Bílá, to už je v pohodě. Střecha. Chceme tam ještě přidat střechu? Asi nechceme. Prodat. Nechci ho prodat, to auto. Co to? No tak tohle určitě potřebujeme, kdyby náhodou jsme chtěli spát na střeše. Tohle je jasný. Hele, nevíš, co je to? Jo, transmission, to nepotřebujeme, trunk. OK, tak tohle potřebujeme 100%. Ať máme na party pořádnou, když přijedeme někam. To musí pát takhle. Tak, turbo nepotřebuje, wheels. Hele, na kolech stojí celý auto, jo. To si pamatujte, až vám jednou bude zase někdo něco říkat nebo vykládat, tak prostě kola dělají auto. Tady musí nějaký, prostě nějaký, tyhle jsou dobrý, tak. Dáme si nějakou červenou. Ty už to máš, jo, Gameřej teda? No jo, já už tady čekám. Hele, já už se blížím do finále. Tak, a tady jde teďka oni změnili i to, že měli dát. Jo, tohle přesně. Takhle, tak já si na mě vidět, že mám dát červenou, ne? Ahoj Jirko, hustý fáro, světeš mě? Jasně. Yes. Lol, jenom ten červený kouř je... Jediný červený kouř je za to. Zadělaný. OK, tak si dám. Ne, nemám prachy na to. Okna nechám. To musí jít vidět dovnitř. Hele, ale počkej, ale ještě ten interiér musí jít nějak jinak. A nebo možná nemáme na to už totiž prachy, proto jsme to nemohli dát. No jasně. Venku je bouřka, jo? OK. Vyjíždíš? Hele, už vyjíždím, Gameřej. Jsi ready? Jsem zvědavý, jaký auto má Gamer. Aha. Ne, to si děláš ze mě srát. Počkej, a teďka vážně, kámo. To nemyslíš, že my jsme se nedomluvili ani omylem. Ale já to mám lepší, kámo.
Hej, počkej, jak jsi to udělal, že tam máš i tu ženskou vzadu? To víš? Děkuji, kámo. Hej, počkej, pojedeme, hele, přijedeme, pojď sem, tady pojedeme dozadu. Tady. Není to nic pro sraby. Tady pojedeme dozadu na parkoviště a ukážeme si ty auta, jo? Jak to kdo má. Tak počkej, já si to zaparkuju tady, protože to moje potřeba, aby bylo pořádně vidět, takže já Jasně. to zaparkuju takhle sem. No a pořádně to otevřeme, že jo? Dobře ty. Tak, tohle je moje auto. Ukáž. Kámo, lidi to máme úplně Ne, nemáme. Tak počkej, já sám first person, jo? Tak pojď, ukazuj. Tak jo, hele, Ukazuj, začneme tady vzadu. Začal jsem tady trošku větším počtem subwooferů, jo, aby to mělo nějaký jako grády, sílu, to je potřeba. Potom samozřejmě nesmí chybět reproduktory tady na těch dveří, že jo. Jasně. To je základ. Líbí se mi tvůj červený interiér. Jasně, já jsem přemýšlel nad jakou barvou bych se tak jako mohl jako rozhodnout a řekl jsem si, že asi nejlepší bude taková kombinace červený a černý. Hezky. A mám rád ještě zelenou, ale tak řekl jsem si, že dáme takový jako černočerný. Kámo, ten volant. No, počkej, k tomu jsme se ještě dostali. Jo, sorry. Takže začneme teďka pneumatikama, tam jsem vybral trošku jako odvážnější styl. Mám tam takový krásný zaobalný kroužky a ještě okolo pneumatiky je červený kroužek. No, teďka ten interiér, mám trošku zkrácený sedačky, aby to bylo lepší, že jo, aby se lépe jako, že jo, prostě vidělo. Jasně, jasně. A samozřejmě, jak si potom říkal ten volant, tak řekl jsem si něco tvrdáckýho, tak řetěz, že jo. Jasně, hele, za klasika, mě super. Znáš to. Super. No, potom tam mám figurku, takovou pěknou opičku jsem si tam dal. Když si dáš first person, tak se můžeš podívat. Vidím to. A luminátský. Jo, a tam vidíte trouhelník luminátský tam. Takže to je moje auto. A motor? Ten máš chromový, jo? No, tak... Kámo. Ale víš co? Hele, za mě 9 z 10. Jo, líbí, jo? Jako fakt dobrý. Fakt dobrý. Hele, teď ukážu moje auto já, jo. Takže je potřeba nejdřív to auto si pořádně otevřít, jo. Není to jen tak, takže se otevřeme. Mám to všechno na dálkáč, jo. Přece jenom nechci k tomu úplně chodit. Tak. Jasný. Pojďme začít vzadu, hezky. Když si všimneš, ještě než to celý uvedu, jo. Celý to auto je laděný do, jak si můžeš všimnout, pokud jsi barvoslepej, do bílo-červeného a černého stylu, jo, takže takový jako... A jmenuje se? Decentní prvky toho černého. No, jmenuje se to prostě Black and Yellow, Black and Yellow, Black and Yellow. Já myslím jako to auto, víš? To auto? No. Jurášek. To auto se jmenuje Nová Jurášek, no tak se jmenuje všechny mé auta. No, mám prostě, moje auto je customizované přesně pro mě. Jinak, jak si můžeš všimnout, repráků vzadu mi přišlo, že je ještě málo, jo. Tak jsem dal ještě repráky sem na dveře. No, takže ty jsi byl, jak tak koukám, ještě víc jako odvážnější tady vepředu než no, já, no. Dal jsem tam ještě o trošku víc repráků. No, takhle. Tak... Dopředu, když se podíváš... Zahráváš si se zdravím, chlapče, ty jo. Hele, celá palubovka, jo, no, obrovský... Počkej, já se mrknu. Obrovský tablet, podívej se tam. Uprostřed palubovky, obrovský tablet, jo, tam, koukám, tam prostě se můžeme hrát hry, pod tím, ale zase. Tak já jsem, no. Pod tím zase mám 2 repráky obrovský, jo, aby bylo tam pořádně jako slyšet. Přece jenom kdyby náhodou jeden z těch repráků tady vypadnul. Celý interiér je laděný do bíla, sněhová bílá. Bylo to sice s příplatkem, ale když chceš do toho auta nalákat ženský, je potřeba mít tam čisto. A jediný, jak dokáže, že máš čisto v autě, je buď červená, anebo bílá. Proto jsem zvolil kombinaci bílo-červená. Takže, jo, zase, stejně jako ty, i já jsem zvolil zkrácenou úpravu sedaček, přece jenom, aby z něho bylo dobře vidět. Přesně tak. Je to určitě věc, která se platí. No a vepředu, tak na čem dokážeš, že se o to auto staráš líp, než chromovej anebo bílej motor. Takže já jsem si vybral bílý krytí motoru s chromovými prvky a jako myslím si, že je vidět, že o to auto se fakt starám, mám ho rád. Samozřejmě tapeta na boku celá je dělaná do grafického stylu, tak jak je tady známý v téhle čtvrti, prostě lidi tady mají rádi. Ženský na to nemáš, jako já. Říkal jsem si, lákat ženský do auta, na kterým už jsou ženský, tak je to takový, jako, nevím, divný.
Každopádně, kola, tam jsem No si tak trošku... jako dáš najevo, o co máš zájem, že jo? Přece jen jako, když tam máš tu ženskou, vidí, aha, Jo! ten tam má ženskou, ten možná má zájem o nějaký jako pěkný ženský, že jo? Jako, takhle jsem na ti neuvažoval, máš pravdu, dává mi to smysl tohle, co říkáš. Ovšem, Ano, já to každý naznačuju... má jiný styl myšlení, že jo? Ano, ovšem já tohle propojení, přesně co ty říkáš, tak naznačuju, jak si můžeš povšimnout, trošku odvážněji těma kolama. Jo, ty kola si myslím, že jsou hodně odvážný, co se týče. Jo, no jo? to jsou trošku víc odvážnější. Jsou Takový trošku trošku jako, řekl bych, modernější. Tak, a je to přesně o tom, že jsou jako propojený, když jsou jako propletený. Jako prostě holka s Že klukem. jsi otevřený a Přesně připravený tak. na vztah. No, je to Naprosto ti rozumím. Přesně tak, takže to je takový propletení a tím si myslím, že každá holka, která ten droboulinký signál pozná, a věř tomu, že pozná, tak hned do toho auta bude ti naskočit. Každopádně, abych jenom nekecal, jo, ono je to i o tom, že jako není problém to auto z mé strany na dálku prostě ovládat, což si myslím, že za mě jako je ta úplně největší fréřinka. Jo, hop, prostě zavřeš. No, to je pohodka, Jo, no. na to prostě, jo, a který dveře, řekni mi, který dveře chceš otevřít. Hele, tak otevři ze strany nějaký. Ze strany. Otevři boční, no. Otevři boční. Ale tak jasně, jo? Nastup, Jo, pohoda. prosím, jo, můžeš no, nastoupit. a teďka počkej, já si to zkusím, jo, nastoupím, můžu. Ano, ti zavřu před nosem, jo, Jo. ano, vlastně, nastoupíš. No, tak, takový forky, no. Ale jako, Dají se s tím dělat, jako jo, různý. přesně jsi to pochopil Je to dneska. trošku na forky, tak Přesně jako, tak. Můžu nastavit motor, jo, když poslechni. Jo, slyšíš? A už je slyšet motor, jo, svítí světla, No, tak podsvícení, jo. Můžu zapnout, hele, hop, jo, a už je to prostě, jo, rozsvítí světla, prostě, jo, je to tam. Rádio, bum, přepínáš rádiový stanice. Jako, myslím si, že dálkový ovladač autu je základní. Takže nebudeme nějak ovlivňovat, ale pojďte hlasovat do chatu teďka, dámy a pánové, co nás sledujete. ještě aby jsme jako takhle to na závěr nějak jako uzavřeli. Já jsem zvolil takovej ten trošičku, řekněme, old school drsňácký styl, když to zase naopak Jirka zvolil trošku ten modernější styl, jde to poznat podle toho interiéru, jde to poznat podle těch kol a hlavně třeba ten tablet už jenom samotný, že jo, já to tam to je přece hodně, jenom ano, nemám. je pravda, že to je hodně extravagantní, no. Ano, podle toho jde jakoby poznat, jaký jsme zvolili styly. Líbí se mi přece jenom, ano. Líbí se mi jedna věc, že ty i já jsme mysleli na to, že jednou budeme potřebovat vylézt na tu střechu. Takže tam máme ty žebříky vzadu, jo. Jako, já jsem na to myslel ještě trošku víc, promiň, jo. Ano. Já jsem na to myslel ještě trošku víc, já jsem si sem dal ještě jako kdybych omylem jako chtěl spadnout, nevíš, jo. Prostě stane se, tak jsem si tam dal, ať se za co můžu chytit, že jo. Vidím to. Jo, rozumíš, klasickou zahrádku nebo tam máš. Jezdíš třeba na výlety, že ano, nebudeme si nic jako nalhávat, no, prostě někdy si prostě zajedu, jo, na výlet, tak jsem si tam to prostě dal, že jo, tu zahrádku, jo, ale tak to nezní tak tvrďácky, že jo, přece jenom zahrádka, no, jo, tak... uchyty třeba, nebo... No, uchyty, drsňácký uchyty, takže... Hele, jenom takový dotaz. Mám vyleštěný skla, to si zase všiml, jo, aby bylo venku vidět, bylo vidět ven krásně, aby se holky nebály. Jinak koukám, že už lidi hlasujou. Jirko, no, dávám je to... 1000 bodů, no. Jirka 99, Gamer 96, sorry Gamere. No kamaráde, tak to teda jako... Ty jsi mě klesl. No je to... Gamerovo je top. No ono je to vyrovnaný hodně. No je to takový takhle, jako... hlavně se nám neperte, jo. Prosím vás, hlavně se nám neperte. Ono, řekněme si to na rovinu, jo, je to poměrně jako vyrovnaný teď. Počkat, hlavně, Gamere, my jsme neukázali ještě tu největší frajeřinku, co ty auta naše umí. A to je tohle. Opa! Opa! Počkej. Já samozřejmě si musím zavřít všechny dveře. Přece jenom nechci, aby se mi to rozbilo, že? Takže otevřu, zavřu, jo. Tak, dobrý. Pohodka. Určitě mi to otevírání nějak nefunguje. Co já s ním mám? Otevřít. Zavřít. No, už to funguje, dobrý. A sleduj, tak jdeme, jsi připravený na to? Pojď tady rozskákat, Gamere, pojď! Jak to, že ti to tak moc skáče, to držíš jako dlouho ten shift? Ne, X-ko držíš a mačkáš osmičku. Na numerologické. Já jsem mačkal shift, mě to psalo můžeš shift. Taky, no můžeš taky mačkat shift. Ale to ti potom, no, mě teďka skočilo, sorry,
všem, co měli sluchátka, protože mi pak skočí shift pomocník. 8 mačkám a vždycky, když je to auto dole, tak když máš znova. A ono to pak, když to dobře chytáš, se odrazí hodně. Opa! Ukaž. Ty nahodil takový skokánek před chvílí. A teď už to nedám. Pojď, dáš. Ale to je zezadu. To jak děláš? No 5 zase. Wow, nesmíme to rozhoupat úplně. Myslím, že já tohle. Já to mám moc těžký, tyjo. Nemáš, pojď, 5, jenom 5, jenom drž X-ko, musíš držet X-ko. Jo, počka, už to bylo. 5, jako když s holkou to, no víš co. Jsi do rytmu, gamere, udržeš rytmus, hopa. Riders on the storm. Hej, nezajíždí mě po ten zadek. A ještě můžeš udělat tohle, dívej, ještě jde tohle udělat. Takhle. A viděl jsi to? Jak jsem naskočil? A to na to ještě těžký to auto asi. Čím se rozsvítí? Není, dívej, už skáče. Se troubí, ne? To vždycky zapomenu, viď? Jo. Mě se převrátit auto, ne? Dívej. Pojď. A ještě to světlo, kámo. Pojď se na stream. Už to nejde. Jump. Aha, jo, je tu sraz. Jo. Chceme prefekt. Hele, myslím si, že gamere. No. Ale líbí se ti, ne, jako moje melodie, já jsem za to nechtěl utrácet. Ale Jirko, hele, chceš si nastoupit ke mně? Počkej, já jsem to nechtěl utrácet, ale dostal jsi mě. Takže chvilinku vydrž. To nejde prostě. Překecal jsem tě, co? Jako, netrvalo ti to dlouho. Víš na co jsem já došel? Že jsem zapomněl na jednu věc. Neony, kámo. Všimnul jsi z toho, že já nemám celou dobu neony? Tak to jsem si nevšiml, samozřejmě. Já jsem si to všiml až teď. To jsou minusový body, že jo? To ale potom mění, že jo, výsledek. Celkově. Prej oba. Jsem tu poprvé. Jako na streamu? Asi jo, někdo píše do chatu. Tak vítej ty jo, Rošťáku, nebo... Game Jirka. Hashtag nebo... prefekt, hashtag pro efekt, jasně. Ne prefekt, pro efekt. Pro efekt, všechny tyhle hashtagy. Jinak když píšete hashtag, tak to musíte psát dohromady. Jo, jinak to nefunguje. Není hashtagy. Ta mezera, no. Hashtagy se vždycky píšou bez mezer. A bez háčku, bez čárek, A bez teček. Jo, kde jsou neony? Lights, viď? Jo. Jinak, ještě jednou to zopakuju. Dole v popisku videa je odkaz na křišťálovou lupu, což je takový ocenění, který se rozdává na internetu. Je to hlavně teda pro firmy a často to vyhrává Seznam. A letos tam zařadili i nějaký youtubery, jsem tam já, Terry Blitzen a Martin Rota, myslím, a ještě nějací další, ne, youtubeři, možná Viral Brothers ještě, jo, Viral Brothers. A když na to kliknete na ten odkaz, tam můžete hlasovat, takže budu rád, když tam budete hlasovat, protože jsem tam byl nominován, tak abych neudělal ostudu a aby to nevyhrál nějaký jiný web. Díky moc. Kámo, s těma neonama to vypadá o hodně líp. Vidíš to moje auto? No, vypadá dobře. Teď vypadá teprve dobře. Hele, gameři. Kámo, to je šílený, to vypadá tak dobře. Ale už jak mám oba dva sladěný ty barvy, ne? Ale nechceš nastoupit ke mně? No, ono je to jedno, já bych šel tady na tu misi, co ty na to? Já bych auto tady nechal zaparkovaný. No ale tak, já jsem si říkal, že bychom mohli jet jako tím lepším autem. No ta mise je tady, tak jako, dobře, hele, můžeme, tak hele, jak jde, řekl jsi to sám. Ne, sem ne. Sem.
Dozadu? Jo. Dělá... Co, nechceš do kufru, co? Ale ne, pojď, tak jo, každý pojede ve svým, sorry, forek, tak znáte to pro efekt. Počkej, ty jsi mi, jo, dobrý, se mi to zavřelo. Já to zavřu. To mi do toho kopeš! Máš to zavřený? Ty jsi mi vykop moje světlo, ty zmetku. Ne, máš to zavřený, tak jdeme tím autem nebo ne? No, tak můžeme. Au. Hej, co mi do toho mlátíš? Jedem. Podívej se, z First Person, jaký to mám já teďka. Máš to pěkný. Tady A kam doprava, jedeme teď? tady doprava, doprava. No, v pohodě, pro efekt. Tak, doprava, teďka do té uličky tady, do té uličky. Tak. Furt rovně, jo? Tak, a stop, jsme tady. Jo, jsem na tu misi. No, chtěl jsi autem, nevím proč teda. A tak projeli jsme se, pojď. Tady do té No, mise. jsem tam, no. Počkej, Já jsem mi to. tak já doufám, že se teďka načtu k tobě. Snad. No to jo. Jirko, kde máš auto? Já ho mám zaparkovaný tam kousek. Bylo tam chvilku vidět. Teďka jdeme udělat takovou misi, protože oni společně s tím přidali i nějaký mise, přidali i nějaký oblečení a další věci, ještě vám to pak ukážeme. Díky moc, že jste tady, je tady 3500 lidí, což je fakt hodně. Díky všem, kteří jste hlasovali, pokud jste hlasovali. 3700 lajků, wow. Děkuju moc. Odkaz na Gameův kanál je v popisku videa a já se ještě pám, kolik je na Facebooku lajků, protože tam vy to trošku flákáte. No na Facebooku 262 lajků, no. Jako na to, že se na nás dívá 3600 lidí, tak jste tam mohli tu 1000 aspoň nahodit, lidi. Nechci vám sahat do svědomí, ale já jsem tam sám gameři. Ty tam seš. No já tady mám jakoby rozmazaný ten obrázek na tom pozadí a vidím již a nemám tady žádnou tabulku No, nebo mě to taky trvalo, pak jsem se takového. připojil, no. Já čekám, no. Já tě můžu možná pozvat, když to lívneš potom. To mi pak řekneš. Uvidíme. Lagy. Hele, lagy nejsou. Lagy nejsou, A aby neměly teďka být. mi to bliklo, takže jo, napsal mi to, že síť byla přetížená nebo nějakou takovouhle věc. Jo, už jsem zahlasoval. Díky Romane. Díky, že už jsi zahlasoval. Patrik píše taky, už jsem zahlasoval. Díky. Miluji tě, máš holku. Jirko, budou i módy? Dneska módy nebudou, určitě dneska nebudou módy. Dneska chci ukázat tady tenhle hlavní update, který byl, protože si myslím, že je fakt dobrý a i koukám, vzhledem, že už tady skoro 4000 lajků, tak i vám to líbí. Gamer, až budeš ve hře, tak mi řekni, já tě pozvu. Mě to úplně vyhodilo, já jsem našel znovu. To nevadí, to nevadí. No, ono mě to vyhodilo úplně i ze sessionu, jako. 4500 lajků, vy jste blázni. Víš? Vy jste blázni lidi. A na Facebooku? OK, na Facebooku 350. No tam, já nevím, jestli vy nemáte Facebook nebo... Když dáte like na Facebooku, se tam dozví víc lidí ještě. Jsem se bál, že bude dneska Minecraft. Hele, Minecraftu se bát nemusíš, kámo. Jestli máš problém s creeperama, jestli se jich bojíš, tak neboj, to je v pohodě. Ono je to jenom počítač jako, to neexistuje doprava. Jo, to být v pohodě. To být v pohodě, hele. Jako chápu, že se hodně lidí bojí, no. Já se taky jako někdy pozvu tě, bojím, ale... Gamer, pozvu tě. Tak nejdůležitější je to, že si to přiznáš. No. Jo. Pozvi mě. Já jsem tě pozval. A nejdůležitější je přiznat si to, že se toho bojíš. To je krok číslo jako 1, no. A potom druhý krok je něco s tím dělat a... Měl bys tam mít, jo, už ti to zmizelo ta pozvánka. Zmizelo tohle, nemám tady nic. Tak tě ještě, teď jsem tě pozval. Počkej, podívám se. To načítám. Jirku, já nemám Facebook. OK, chápu, že když někdo nemá Facebook a je mladší 13 let, takže tam ten like dát nemůže. Ale mně přijde, že poslední dobou lidi už přestali lajkovat na tom Facebooku úplně. Že jako komentujou, nebo se tam dívají na ty věci, to tam vidím. Chodí na ty streamy, že jo, prostě tady... Zkus to znovu, zatím. Aha. No máš to tam prostě. ten invite. Mělo by to být... Jo, už.
A pozveme ještě někoho to. Hashtag zahlasuj pro Jirku. To je dobrý. Koukni na FB, už to tam máš. Co tam mám? OK, 500 lajků na Facebooku, dobře vy, 20 sdílení, dobře vy, nebojíte se toho. Jinak připravuju teďka, že by mohl být zase nějaký 24-hodinový stream, tak snad na něj přijdete. Hele, Gimre, já zase vidím, že tam nejsi invitnutý, jde ti to? Získává to detaily, getting details. Teďka v baráku a dole vpravo se mi to loaduje. Jo. Musíme počkat chvíli. Tak zatím se můžeme Kdy podívat bude do Life chatu. is Strange? Life is Strange jsem říkal v Life is Strange, že bude až budou české titulky. Tohle jsem viděl u Menta. Ano, i Ment na to točil video, protože já si myslím, že určitě to nebude jediný youtuber, Ment, ještě určitě další youtubeři na to točili videa. I třeba v zahraničí, protože je to fakt velký update, přidali fakt hodně věcí. Hashtag za Napsala mi to unable to connect. Můžeš ještě raz? Měl bys to tam mít zase. Jirko, budeš na Craftconu? Budu teďka v Ostravě, ano, teďka v Ostravě bych měl být. Jo? Bude nějaký Craftcon, jo, teď? Teďka 30. je v Ostravě. A já se do Ostravy jinak nepodívám než přes Craftcon. Já jsem tam byl dvakrát v životě a vždycky to bylo na Craftconu. Prostě Ostrava je hrozně daleko pro mě. Jinak bude teďka zase někdy nějaká velká youtuberská akce. Teď Jsem bude, nic jako nezaznamenal. teď bude vůbec. v Brně nějaká akce MČR, mistrovství České republiky v počítačových hrách. Ale tam já jako nevím, jestli budu. A když tam budu, tak tam budu jenom jako host, ne jako že myslím jako návštěvník bych tam chtěl jít. Oni mě tam zvali, ale nevím, nepřijde mi to jako, že bych tam chtěl být na pódium. Chci tam prostě to užít. A to no, a možná bude teďka Craftcon v Praze, v Ostravě a v Brně. No a pak má být v lednu, má být nějaký for fans zase, myslím. Já se neptám z toho důvodu, že bych tam jel, ale ptám se z toho důvodu, že mě to zajímá ze zvědavosti, protože co vím, tak že za nějakou... Pošleš mi ten invite zatím? Máš ho tam? Moment. Tady je nový telefon. Já nemůžu se jako k tobě připojit. Jo, mám. Ne, nemám. Hele, tak to zkus ty, nebo jak to uděláme? Nebo tak já to lívnu, hele. Ne, já jsem teďka v baráku u mě, víš? No tak já to lívnu a půjdu tam znova, zkusíme to znova. Jo, já jsem tady u toho, tak já tam půjdu znova, hele, já tady znova vstoupím. Enter, tak. Vydrž chvilku, já tě pozvu znova. A abych se jakoby k tomu vrátil, tak... co jsem říkal naposledy? Že se neptáš kvůli tomu, že tam chceš jít. No, ptám se, protože mě to zajímá vzhledem k tomu, že pár měsíců dozadu, tak ten jako poslední půl rok bylo strašně jako moc akcí, nebo mi to jenom přišlo, možná to je jenom můj pocit. A jako poslední dobou jsem neslyšel jakoby o žádný akci, nebo nikde jsem jako žádnou akci nezaznamenal. I když vlastně jo, ten SignTube byl. No, jo, tak ten SignTube, no jo, vidíš to. No, jenom mě to zajímá, že jo, já jakoby na akci jako nemám jak jako jít, no. Nemůžu. Prostě je to pes, tak nemůže, no. Ale gamer mi to furt hází k nikomu do toho. Jsme tady spolu vůbec. Jo, nejsme. Přijde sem Pedro asi nepřijde, nevím, nepsal jsem mu. Jde to na single player. Tohle jde pouze v onlineu. Dej jinam tu kameru. Kámo, kameru jinam dát nemůžu, protože takhle ta kamera je nejlíp. Gamer, zkusím tě teďka pozvat, jo? Tak řekni, až pošleš. Máš tam invite. A rychle, protože už jsem připomněl nějací lidi na mě. Join... Hej, oni už se... Co to? A to mi posíláš přes mobil?
Jo, teď mi to dorazilo. Ne, nepřipojuj se tam, on sám zase někdo připojil. Já to musím dát jinak ještě, ono se to jmenuje, jak se to jmenuje, Mission, Community, Out, čili to bude někde tady, v tom totiž, Option, a to jsem založit tady, Online, Job, Play a Job, Recently Played. Gamer, byl jsi na SyncTube ve Zlíně a hele, já jsem nebyl zatím na jako žádný akci, ani jako gamer, ani jako normálně jako člověk. Takže ne, nebyl. Hej gamer, takhle to nepůjde, musíme to udělat, No. prostě to je mise, my musíme tady být oba nějak. Jirko, dej jim kick. Jirko, vypadáš naštvaně, tak to nevíš, jak vypadám, když jsem naštvaný. Když jsem naštvaný, tak nemluvím. Takže naštvaný určitě nejsem. Ne. Připojuju se asi? Ne, hele, víš co, půjdeme to, uděláme to jinak. Založ hru, musím vám přijet oba. Založ hru, gamere. Mě to tam teďka napojilo. No, ale já tam nejsem. OK, tak uvidíme, co se stane, no. Nebo já tě invitenu, já ti musím dát invite, jo. Do mé session. Tak, teď by ti mělo přes home, do mé přijít invite. Jo, počkej, mě se to načítá. Kdy bude Until Dawn? Until Dawn bude, až na něj budu mít čas ho natočit. Teďka jsem si řekl, že je lepší udělat livestream tady z GTAčka a je tady víc lidí, zajímá to víc lidí a prostě to je pro mě důležitější, no. Já chápu, Jsme že... spolu v té session? Už? Jo, seš tady. Mě drhne vzadu ten nárazník. Hop. Ty mi teďka pošleš jakoby ten invite přes mobil? Ty teďka přijď sem. OK, hned tam budu. Musíš přijet sem, musím tam vstoupit asi zároveň, nebo ty tam musíš vstoupit, nebo něco. Hustý auto, jo, díky. On je takový divoký, on je takový... Opa. Já, tam je zase hrozně, ale hrozně moc v chatu otázek ohledně jako věcí, proč se jako neodhaluju a podobně. Já bych jenom si k tomu teďka hodně krátce vyjádřil. Je to hlavně z toho důvodu, že nechci přijít o své soukromí, protože to je pro mě důležitý a to je důvod, proč jsem nikdy natočil, že jakoby žádný vlog nebo něco takového. Samozřejmě všechno má svoje plusy, mínusy, takže kvůli tomu, že jsem se neodhalil, tak potom samozřejmě nemůžu třeba chodit na ty akce. Zajímalo by mě, jaký to je, být na té akci jakoby za gamera nebo prostě normálně. Ale bohužel nemůžu. Musím si vybrat a dám přednost soukromí, protože je pro mě hodně důležitý. Takže tak. A ještě takový dodatek k tomu, i když jsem se bavil jakoby s hodně youtuberama, tak zatím mi neřekl jakoby žádnej, hele, běž natoč vlog, odhal se, bude to lepší nebo něco takového. Každý mi říká, že jak to mám, že to mám dobrý a že ať taky zůstanu takhle anonymní. Hele, zkusím tam vlízt a zkusím tam vlízt po mně. A já s gamerem souhlasím. Já musím říct, že ono jako určitě to má výhody, ale určitě má i hodně nevýhod.
Nemyslím zrovna, hej, prostě tam je zase nějaký týpek se mnou. Píše mi to, že je full, no, teďka, bohužel. A... No, mě to dojdi, sešli Start that shit. Ježiši No. Kriste. Tak sorry, teď jsem ohluchl. Co dělal? Tam někdo promluvil. Hrozně nahlas, kámo. Shit. Audio. Teď já to mám vyplý všechno. Hele, už jsem host, já tě pozu, jo? Tak, už jsem to zavřel, a už by se tam měl přijít jenom ty. Tak, tam... A teďka mi pošleš jako přes ten mobil? Jo, teď. By si tam měl mít. Sorry, moje uši, Nějaký idiot tam prostě promluvil, a to je to, proč já nechci dát prostě online, jakoby... Hej, sorry, já se vám omlouvám moc, fakt sorry, to nemůžu na tohle. Jo, jsme tam? Jsme tam. Jinak jsem rád, že do chatu píšete, že to chápete. Jsem rád. Pozveme ještě další, anebo... Jo, já pozvu ještě nějaký kámoše tady. Tady třeba Dave, vidím, že to má. A nějaký crew zkusím pozvat. Doufám, že nebudou mluvit, ale... Já jsem hluchý. OK, kámo. Tak v tom případě už nemůžu ohluchnout, to je docela dobrý. Au. Hele, furt lepší být hluchý, než být slepej, teda za mě. Koukej se, jaký mám krásnej ten tak, mojí crew, ty máš King jako král a já mám Game jako gamer. Aha. Jsem si to ani neuvědomil, ty až teď, já jsem tu crew zakládal strašně dávno, vlastně v tu dobu, jak vlastně, že jo, GTAčko vyšlo na ten počítač. Vlastně toto asi hráli všichni, že jo, v tu dobu. Tak jsem si taky založil crew. Jirko, koukni na Facebook na stránky partičky, Ondřej Sokol tam mluvil o tobě, že tě podporuje. Jo, já vím, já jsem to viděl. Jinak díky moc všem, co jste tady dneska. Zkoušíme nový update na Lowriders, takže uvidíme, jestli k nám někdo přidá. Snad by to mělo jít. Crew bohužel už máme plnou, takže tam už nemůžu invitovat. Gamer, jestli máš někoho v crew, tak ho možná můžu invitnout, jestli to jde. Jo, vidíš, to bych mohlo. Dáváš current session? Ne, my crew friends? members. Jirko, máš hezký řasy, to vážně? Asi poprvé, co mě jdu To pochválit. se říká holkám, ne, ty jo. A nejsou umělí, věřte tomu, dámy a pánové, nejsou umělí. Tak co nový mobil? Já jsem s ním spokojený. Natáčí ve 4K, ve Full HD 60 fps, slow motion ve 240 fps. Nebo já to nechci otvírat, aby tam nepřišel někdo cizí. Já jsem invitnul teďka dva, tak uvidím. Už mi to píše, že tam Joe už je invitnutý. Jo, připojil se někdo? Invited je tam. Tak třeba se připojí. Joe. Hele, Joe 007 Joe. Jo. To je ty náš Joe. ale k tomu Fetimu, jak tady píšete, tak já jsem to napsal na Facebook. Jestli někoho zajímá moje vyjádření, je na Facebooku. Můžete se tam podívat, můžete si to přečíst. A tam jsem to celý shrnul v tom statusu, takže si tam mrkněte. Nemá smysl to opakovat v každém videu. Jinak díky moc, že jste tady, 5500 lajků, podívám se aktuálně, kolik je tady, 5700 lajků, díky moc 3500 lidí, snad už to za chvíli zapnem, teďka tady jsou s tím samozřejmě nějaký problémy spojený. Na Facebooku 667 lajků a 67 sdílení, to je dobrý.
A Joe 007 Joe se připojuje. OK, Joe. Pitíčkovej Joe. Hej, pitíčkový Znáte, ne? Joe. Je to klasický pitíčkový Joe, tak jako máme rádi. Doufám, že nebude mluvit. Znáte určitě limonádový Joe, ale pitíčkový Joe je modernější. Je to tak. Hlavně je to víc gamerovský. Gamerovský je to víc. No jo. Tak Joeing. Joe. Hele, Joe čekáme na joinuje. tebe. Pojď, Aby mu Joe. něco řekl, kdybych věděl, jak to jo. Radši neříkej. Radši mi nic neříkej, kamaráde. Joe. Já bych ho pozdravil, ale Joe, to je frajer, kámo. Hele, už je tam. Joe. No jo, Tak, jdeme na to. klasický Joe. Yes, tohle je mise, kterou teďka přidali. A mělo by to být o tom, že my znepřátelíme dva gangy proti sobě. Jo, jsem s Aha. gamerem. Aha, dobrý oblek, gamere. Koukej na můj mustáž, kamaráde, Dobré. líbí se ti? Líbí se mi, a co si máš za oblečení na sebe? Musíme dělat fialový gang. Já jsem mu tohle asi. Aha. Yo, my me. Aha, Tady jsou kluci, jasně, část nudí. já jdu v tomhle, kámo, to Jo. je takový nejvíc gangsta. Tak si dej ready. Aha. Je. Už je tady. Network cracking, jo? Yo, Lemmer, aha. Aha, Yo, my me, aha. pěkný ty, to jo. Dík, dobrá Gatě. šitovka, co? Díky. Gatě máš taky pěkný, ty This jo. is the real shit. Jo, tepláky mám, no. To je jako co mám teďka na sobě. No. Já myslel, že točíš nahej, jakože od pasu dolů. Dneska ne. Ne, jo. Dneska je mi zima. To já, jo. Dneska je mi To tak zima. baví. Jak všichni úplně kroutí tou hlavou, ne? Aha. Jak na ně koukáme. Jo. Aha. Come on. Ok. Tak typu, že já jsem Bookers, jo teda. Gang. Brookers. And go find some vagos and smoke their ass in this chino right here. Oh. That fly ass motherfucker, that's all engine. You can smoke Aha. some To je pořádný lowrider's car. handle your business. Se hlavně líbí, jak to vysvětluje. Jo no. Aha. You know, this is car, yeah. Bucking right here, huh? This motherfucker right here. Smoke them fools and get gone, you feel me? Smoke his son and keep going, you know me? Loving this shit, I'm loving this shit, man. I love this shit, I love this shit. Leadership with a Škoda, že to žlutě tak svítí. I kinda feel like a gang-banging ass cult leader, like Jim Jones minus the fruit punch. Kill them fools, my son. Handle that shit. My jsme tým Fialový Panther, yeah. Možná si někdo pamatuje, ty jo. Budeš řídit nebo budeš Fialový střílet? Ty řiď, Dobře. a jim ukážu. Myslíš řiď jako řiď? Ne řiď jako řiď, ale řiď jako řiď. Nestřílíme do sebe, jo, ale jdu. Do nich. Ne, do nich ne, gamere. Do koho? Vydrž. To jsou naši kámoši. Teďka, my Aha. se vydáváme, že jsme fialový gang, oni se vydávají, že jsou žlutý gang. My jsme Brookers a oni jsou Vagos. Ne, my jsme Fialoví Brookers, Panteři. fialoví panteři, přesně tak, jak říkáš. A teďka půjdeme na bod, kde bylo dřív Los Santos, když se hrálo, San Andreas. Pamatuješ si to? Gameři? Sorry. Jo. A tady pojedem a tam musíš střílet do těch lidí, co tam budou. Tam, už tam stojí, pojď. To jsou bílý genky. Když budeš mi málo živou, tak řekni. OK, dali jsme to, jeden pryč. Jo. You can score all over, aha. A oni budou nás naštvaní, teďka ty genky. Tady nejsou, tam jsou, vpravo. Ne po nich. Jsem dobrý, co? Ještě není. Ta ženská tady nic nemůže, dobře, tak ne. Ta ženská není. Viděl? Jo, je to. Můžeme. A další. Oh man! Perfekt.
Hele, auto, jo. Hodíš na něj bombu? Máš nebo nemáš? Už jsem je musel sestřelit, kámo. A musí zničit auto. No je to, ne? Cože on po mně, jo to zbyl ty. Je po nich, můžeš tam hodit bombu, odjeď. Bum. Dobře, a jedem. OK, půlka křižovatky zničená. Tak, a teďka máme sraz. Tady. Jeď rovně, jeď, jo. Jo, pojedu. Ne. Jo, dobrý. Aha. Pro efekt. Jen tak. Ještě výborně, díky. Řekni Martin. Ježišmarja. Dobře víš, co teďka bude v chatu. Hej! Jsem chtěl vědět s mikem. Jsi super, Jirko a Gamer, trošku se vám to seká. Jo, je možné, že se to občas trošku lagne, ale záznam měl být v pořádku. Ono, teďka jak přidávali ten YouTube Gaming, tak to pořád mám nějaký problémy s tím odesíláním tam. Já to zatím teda vidím dobře, no. Tak, tady počkáme na ty kámoše, jo, naše. Zatím můžeme tady pro efekt jen tak skákat. Uj, už to tady. Okay, no, můžeme jet. Jedeme na meetup. No, do nás nestřílí. Tak, a teďka bacha, jo, tam nenajíždět tam, chlapi. Tady bude fakt hodně. Hej, nebudu no. Jsi připravený, gameři, jich tam fakt hodně. Jo, poda. Střílej už. Jsem ready for. Už si to hrál, viď, že už to víš. No a mě tady zabili, Mila. Já jsem hrál s někým online, on tam toho furt žvanil a... Čekal jsem, že to pak zahrál. Já tam asi nedostřelím, ale. Tady jsou za náma. Tak, teď to objedeme tady zezadu. Stop. Pojď, gameři, pojď. No, pojeď. Tady jsou nějací totiž pašeráci, oni jsou to pašeráci totiž. To rozstřílim. Jo. Dobře ty. Tak, kamarád. Hele, no, bacha. A jeď rovně. Tam bude nějaký auto, viď? Jo, nevím, tady zapřelím ještě. Auto. Pryč! Oh. Takhle se to dělá. Jo, bacha, tam nejsou ti naši. Doleva je, já jim to tam hodím. Ale a bacha, odjedeme, bacha, jo? to nejsou ti naši, jo, za námi jede naše auto ještě. Pryč, rychle. Gameře! Rychle, pryč. Nevymouchávej to! Ne, nemouchej, střílej spíš. Já mám milimetr. Musíš řidiče snajpovat tady. Ale po nich, klidu. Není, z tam další auta. Zvládem, pohodám. Já mám milimetr, umřu. Neumírej. Musíš střílet. Tady ty bomby jsou na nic, když jdeme takhle proti nim. No, umřel někdo další. Pitíčko. Gamere. Bylo to těsný. Tady rychle, pryč. Tak kdyby se stalo, tak by to mě nevysekal ten shooter, tyjo. Page up. Jdeme to znovu, ne? Jo. No o ten shooter jsem se vysekal, protože oni mi tam najížděli. Musíš sestřelit řidiče, gameři, musíš rychle sestřelit. Nemůžu s Uzinou takhle sestřelit. Ale můžeš. Můžu. Gamer řídíš na... A nebo Jirka, nevím, kdo z vás řídil. Takže ty. Pojď, Gamer. Hele, Joe nás zdraví. Čau, Jirko. Čau, Joe, čau. Jak nás zdraví? Tam psal do chatu. Jo. Tak Díky. čau, Joe. A nestřílej do nás, Joe. Hele, aspoň to není celý od znovu. No jasně. No, můžeme. A tohle je docela těžká mise, že? To, co přidali.
No, není to nic pro strapy. Kam se hrabe dobytí vězení jako. Budu měl nějaký auto, gamere. Pojďme. No, paráda. Počkej, já nemůžu střílet teď. Jo, dobrý. Počkej, pryč, já umřu jinak. To je strašně málo. Jeden pryč. Jsou za náma. Kolik máš? Už máš málo? Teď už mám půlku, no. OK. Co tady vlevo budou? Ta ženská nic nemůže, gamer. Ten lidi nestřílel. Další auto za náma. To je, kdo umřel? Oni to kvitli. A... Jim to spadlo. Škoda. No nic, no. No. Joe to olívnul, no. No, já jsem dělal. Asi nebyl takový tvrdák ten Joe, no. No, je to Joe 007, to není klasická 001, to je prostě 007. Joe to prostě lívil, nevydržel tenhle nápor. Jsi tady se mnou? Nejseš. Ne. Škoda. Jsem se, že dám aspoň tu misi jednu. Hele, jsem v nějakým public sessionu. Je tady asi 20 lidí. Chceš invite do Tomího? Asi jo. Invite. Jiné ta hudba? Ten klakson je rychleji, čím rychleji jedete. Ty poslal, jo? Jo, máš invite. A tady vedle mě nějaký týpek, asi mě zná, že čau, nevidím ti na nick teď momentálně. Jo, já jsem ti poslal invite omylem, počkej. Jo. Co se jmenuje? Já u něj nevidím nick, tyjo. Tak tě zdravím aspoň, čau. Neznámý týpek v černém, tyjo. Neznámý týpek černý. 3400 lidí stále na streamu, díky moc, že se díváte. Pokud se vám stream líbil, nezapomeňte dát like, i vy, co se díváte třeba ze záznamu, co jste nestihli live stream. A můžete to sdílet, tím mě a gamera podpoříte. Můžete se podívat na Gamerův kanál, hodím tam odběr, pokud ho neznáte. A nebo hodit odběr mě, pokud mě neznáte třeba. Teď jsem, teď jsem se vyboural, jsem tady chvilku dělal do chatu. Jinak, kdo přišel až teď, tak dole v popisku videa máte odkaz na hlasování pro Křišťálovou lupu, kde jsem nominovaný, takže když tam budete hlasovat, pro mě je to úplně dole, v kategorii One Man Show, tak budu moc rád, díky moc. Smyk! Neznám žádnýho Brona, nebo něco. Jak rychle to hraje, rychle na Wow! Lítám jak Superman, Těsně kolem značky, aha. A jo, jsme spolu teďka. Já už jdu k sobě do garáže, já jsem mu jiný auto. Tak, tady vidíte můj vozový park a tohle je druhý auto, který mám vytuněný.
Do tohohle auta jsem narval. Myland. Riders on the storm. Jak má tu ruku z toho Kinga, ne? Jo, tu písničku znám. Jedu za tebou, gamer. Mhm. A tady mám Tam i z té venku. kapoty to auto. To je ten motor. Jo. Někdo tam už minimálně 3/4 hodiny píše. Jirko, pozdrav gamera. Gamere, zdravím tě, zdravím všechny. Čau, čau, čau. Jo, jinak samozřejmě zdravíme všechny na streamu, všichni, co se dívají. Jsme rádi, že jste se přišli podívat na náš streamek tady z GTAčka a doufáme, že vás to tady baví a pokud jo, tak jsme jedině rádi. Jste Opa! vítáni všichni. Co to máš za Jeep? Nic pro sraby. A umí tohle? Aha. Jak mám tu ruku z toho Kinka, ne? Jak frajer. Já mám A zase... sleduj, počkej, ještě ti ukážu něco, gamer. Počkej, sleduj. Tady za parku. A teď se podívej. Jestli tě zajímá, jak to vypadá v mém kufru, tak se můžeš mrknout. Protože je to tam fakt nabušno. Jo. Hydraulika, všechno prostě. Jak má být. Myslím si, že krásně zpracovaný. Jo, je A to. mám Jo, jednu to. otázku. Tohle, no. Když do toho střelím, bouchne to? Ne, nebouchne. A neděj to! Normální. To bylo úplně nový. Ne, prostě nestřílej do to. To nedělá nic? Nebouchne to, ne, asi. Máš Už je docela to dobrý, hydraulika. jo. No nic, je vidět, to můžu se A tak jak zavřít. máš ty 3 kolečka, tak já jsem ti do nich střelil. No, Do těch koleček, to, co tam máš. Tady ti udělám tečku. ukaž. Tady ti udělám No, tečku. pěkně vyladěný motůrek, no jo. No jo, Jen co- kamaráde. Jen co je pravda. No jo. A neběj mi tam okolo toho auta, nebo to odřeš. Až to zavřu. Ty agresoři. Já si taky otevřu dveře. Jen se podívej. To jsem zvědavej teda. Aha. Ty jo, dobře ty. Jdu. Já mám teda lepší melodii. Trošku. U tady to auta ne, ale... Ale přestaň tady skákat, tady dělám machra. Hej, děj, počkej, Tady představ si. jsem vyšší jak ty. Hele, představ si ho, děj, tady přijdeš takhle na Tady křižovatku. jsem vyšší. Oh, já nepřijdu ani ten rantl tady. Můžu si zvednout podvozek, tak. Jo, přijdu na křižovatku. Ježiš, ona je zrovna zelená. Tak počkej, jak jsem. Tady je červená. Jo, přijdu na křižovatku, ano. Čau, baby. Točím, že jakou mám káru, co? Koukni se na tohle. Vojenská, uj! Je. Myslím si, že nic nevidí, ale. To víš? Ty jsi zmetek, pak Myslím si, že už uvidí. Na mojí káru se... Jo, to je chlap, já myslím, že to je ženská. Oh. Jak se mi tam ta kostra, jak se mi tam hýb pěkně. First person. Zeď pro mě. Jo, jedu. Pojď, bre, nastup si. Proč jsi takhle přejel? Jo, já to nevidím, aha. Počkej, já mám first person. Uhni ženská. Já ji tam nevidím, Miko. Co děláš? Jo? Nic? Nastup. To je už těžké, to vůbec nejde skákat teďka. Jak mám, víš, že mám tu ruku z toho Kinka? Jak frér, jednou rukou hří. Hele, musíme jít pomalu jenom. No se děláš machry. Jen počkej. Máš first person? Jirko? Jo. Co je? Čau. Co? Jo, díky, teď jsem...
Se díval na tebe a narazil jsem. Hej, co dělá? Snad poskáču tady, nebo já nevím. Já budu až skákat, no. Sorry. Tak. Pojď. Jo! Teď jsem to viděl na streamu, tyjo. Skočil se na něj. No, OK. Hele, já Dostal jsem jsem tě, co, kamaráde? Jo, dostal jsi, no, ale zase vyboural. Já tady zastavím. Někde, tady. Myslím, že můžeme vystoupit. Uděláme si fotku tady před autem. Ještě teda, aby to bylo pořádný auto, tak otevřeme všechno. Tak. OK. Myslím, že by to stačilo pro dnešek, takhle. Doufám, že se vám stream líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like, však to znáte, like. A odkaz na Gamerův kanál máte dole v popisku videa. Znovu připomínám, je tam i odkaz na křišťálovou lupu, anketu, ve které můžete hlasovat pro mě. Je to teďka do neděle, ta anketa běží teďka do neděle, takže prosím, kdo chce hlasovat, kdo mě chce podpořit, tak teďka do neděle může. Děkuju všem, co tady byli, je tady 6700 lajků, uvidíme, kolik tady bude ze záznamu ještě. Samozřejmě někdo si dělá ze záznamu, budeme rádi za like. Stream trval něco přes hodinu, takže doufám, že vás bavil. Ukázali jsme vám, co je tady zase novýho v GTAčku, na co se můžete těšit a co všechno tady je a co si třeba můžete vyzkoušet. No a nezbývá nám, než si dát kámen, nůžky, papír. Jo. Musím dneska gamera porazit, dneska musím gamera porazit. A uvidíme. Ne, dneska musím gamera porazit. Už mám to taktiku, pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Nůžky. Jo! Jo! Podváděl. Jo! Kámen. Yes! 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 Díky moc. Tak jo, mějte se hezky, díky gamer, že jsi tady byl. A zase někdy, to uvidíme. Jo, tak jo. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj Jo, dá. a jestli se chcete podívat, tak ke mně na kanál jsme natočili s Jirkou Halloween U gamera je mapu. halloweenská mapa, tak se můžete mrknout z Minecraftu, koho by zajímalo, takže se můžete mrknout ke gamerovi. Odkaz na gamerův kanál dole v popisku videa. Jo, děkuju a mějte se hezky. Ahoj. Čau čau, ahoj dá.